Stavební sezóna oprav komunikací začala v Chebu frézováním povrchu Volkerovy ulice. Zakázka Karlovarského kraje za zhruba 7 milionů korun se dotkne části od křižovatky s Pražskou po odbočku k areálu Kaufland. Byla zahájena rekonstrukce Volkerovy ulice, jedná se o takzvanou povrchovou opravu komunikace, kdy teda dojde o odstranění povrchu vozovky, prověření stavu konstrukčních vrstev, opravy obrubníků a následně obnova konstrukčních vrstev a asfaltového povrchu. Zhotovitel by měl opravu realizovat do 3 měsíců od zahájení a následně by měly být opraveny i přilehající chodníky. V letošním roce proběhne řada oprav také v režii města. Jako první zahájí rekonstrukci pravděpodobně ulice Mírová na sídlišti Spáleniště, kde práce vyjdou na 28 milionů korun. Je již zasmluvněná rekonstrukce Mírové ulice na Spáleništi, kdy zhruba v půlce dubna dojde k úplné uzavírce této komunikace. Měla by být realizována ve dvou etapách. Teďko v první fázi by měl být uzavřen úsek od 17. listopadu zhruba do poloviny té ulice.